Já vás opět vítám a kde bych vás mohl vítat než u hry Tomb Raider, kde my se blížíme ke konci. Toto je poslední part lidi, ano, slyšíte správně, tentokrát jsem se nepřekecl. Je to poslední part, ze kterého doufám, že budu nadšen a splní to mé předpoklady o této hře, které jsou zatím víc než dobré. Mějte se krásně, padla na vás, no, kousek baráku dá se říct. No ale my si to musíme vychutnat, musíme používat luk co nejvíc v tomhle díle, musíme si vychutnat ty darebáky, jak já jsem je nazýval týpci, musíme si je vychutnat, protože tohle je poslední díl s nima, už nás nebudou otravovat. Možná když se vrátíme na ten ostrov, tak možná tam budou někde, netuším, jestli se oni vrátí. Jestli se my vrátíme na ten ostrov, tak jako v podstatě, jestli oni tam budou. Tak jsem to myslel, jestli se oni vrátí. Měj se krásně, ahoj. Tak náš po masce, po helmě. Víš, to nebyla hlava? Nevadí. Matí, teď jdi pryč úplně hned. Ahoj. To je vždycky dobrý, že on to chce hodit, nebo to má v ruce, tak vždycky ho odstřelit. On to spadne krásně. No to teď by bylo dobrý, že odlep to do ruky. Krásně jsem hodil nějaký hajzl další. Maria, to mě trefí za to. Krásně. Ty už nemáš ale tu masku, viď? Nebo máš? Nevím. Nemáš. Takže stačí ti jedna hetka. Jseš dole. No, tady fouká. U nás taky fouká. Nechutně moc vítr. Já se podívám, jestli mám granáty. Máme granáty. Ale ten je za ním, ne? Tady mu. No jo, no. To byl poděl trošku oči. Já se omlouvám. Vás jsem si ale nechtěl vychutnávat. Vy už jste mě štvali dost. Ten váš štítek. No jsi se vlastně perou. Ty. Ta bouřná stráž, oni se jako perou, no. Jo, co to bylo? Trošku bug, no. Jedinej bug ve hře, který jsem tak nějak viděl extra v téhle hře, takže si myslím, že nic extra se nestalo. My už to můžeme prominout, je to poslední díl, žádná velká kritika stejně nepadne. Co je? Já teď nejdu, no, jde sama. Nějaká ukázka ještě, jo, tady. Ty vole. To je jako, no tak to je dobrý masakr. No, všechno přežil, ty jo. A ještě se takhle vrátí jak nějaký Terminátor. Takže stejně se s ním musíme vypořádat. Ty mu moc nic nedělej, ale to je lepší do nich přílet a on se jako by myslím unaví. To zad, že jo? No, záda má odkrytý. Zádička, viď? No, tak nic nám to šmejde. Eko. To je vždycky tady to mačkání, to je to mě rozčilé. To je vždycky od lamu. A vidíte, on jenom to párkrát prostřelí tu. Helmu dá se. Tady ty se budou podívat.
to mi scházelo. To je špatný, no, jsme se tady zasekli. Já jsem nejdu, že je pořád tady. Hele. Ty šmejde. Jdi ode mě hned. To je velmi nemilé. Ale i tak mu ty záda budeme přijít. No to je hodně špatný, no, mít takhle brnění, dá se říct, okolo sebe a jedině nechat si od ty zádička, do kterých se doopravdy musí volat. No ale očividně mu to taky moc nevadí. Povstaň, ty tam neřvi, ty nám jí taky za chvíli navalíš tu kámošku, ale... Tak a pojď. Pozdě. Teda brzo. Ne, pozdě. Ježiš, ty jsi sajraj. Neumřeli jsme, já už jsem myslel, že jsme umřeli. Když jsme umřeli, tak to dělám odnovu. Protože tady v tom díle se mi nějak umírat moc nechce. Tak, dostal. Ještě jednou jdeš, jo? Konečně, neštval a pořád blokoval cestu. Nedávej si tam tu ruku. On i hlavu má docela jako bez té helmy docela vytrvalou. Koukám. Tak teď ne. Jo, pojď. Ubijeme tě, pojď, pojď, masakruj ho. Ečko, mačka. No, já si taky oddychnu. Masakr, hajzle jeden, odpornej. Dej mi součástky. Plus 110. Moc nepředal, ty. Sajrajte. Takhle bychom měli jít do finiše. Nemýlím se, no jdeme. Tak jo. Tak pojď. Ečko. Pojď. Ty vole, to je masakr. Mačka to Ečko, jako... Nemáš pistol, jsi bez zbrany. Tak jo, jdu tam. Ještě. Per to do něj a už letí dolů.
made you a promise. Let's get you home. There's Laura! She's got Sam! She did it. I think she's going to be okay. What happened up there? It's over. We can go now. All right, let's get the hell out of here. I've been so blind, so naive. For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he was right about so much. I just wish I could tell him that now. There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry. I need to find answers. I must understand. Need anything? Don't really know what happened to you on that island. Judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know. Anyway, we'll be home soon. I'm not going home. Zrodila se legenda. OK, jsme na konci. Končí dobrodružství, končí náš let's play, končí videa. Ale myslím si, že tam byl trošku tady právě na konci náznak toho, že bychom se mohli dočkat dalšího dílu. Třeba se o tom někde psalo, nevím. Podle tohohle to vypadalo, že by možná nějaký náznak byl. Podle toho jedeme všichni domů. A naše hrdinka, jak řekla, já domů nejedu. Myslím si, že to je trošku otevřený, ale příběh to vysvětlilo, to všechny záhady, které jsme počas toho let's play viděli, slyšeli, prostě všechno. Já vám děkuji za pozornost, byl to můj první let's play, který jsem dokončil, nebo spíš je. Děkuji těmto lidem, které právě vidíte na obrazovce, protože bez nich by tahle skvělá hra nebyla. A jestli jste někde slyšeli, což já ano, že mnozí tuhle hru už v březnu nazývají hrou roku, tak já si myslím, že je to pravda. Sice vyšel Bioshock, Walking Dead, Resident Evil 6, který je mimochodem taky super. Můžete je hrát až za 3 charaktery, prostě máte 3 příběhové linie, dá se říct. Ale prostě na tuhle hru to nemá. Já vám děkuji prostě, děkuji za to, že jste trpěli ty moje překeci, za to, že jsem neměl o čem moc mluvit, ale snažil jsem se to pořád zlepšovat a snažím se to zlepšovat. Prostě byl to můj první let's play, tak se nedivte. Ale jsem velmi rád za těch pár lidí, co na to kouká a pište mi do toho next let's play na mém kanálu, tak mi pod to pište,
co byste chtěli za další let's play, jelikož já zítra akorát udělám zhodnocení téhle hry. Žádná velká kritika stejně nepadne. Ale už není moc co dodat, prostě viděli jsme, že naše hrdinka se doopravdy zrodila, dá se říct, ve velkou hvězdu. A takhle to přesně doopravdy je. Takhle je prostě Tomb Raider. Ale nebudu se tady rozkecávat. Já vám velice děkuji, jestli se vám líbil let's play, jestli se vám líbil tento díl, dávejte like. Dávejte odběr, je mi to, dá se říct, jedno, protože prostě je to na vás. Jestli se vám to líbilo, dejte like, prostě, jestli se vám to nelíbí, tak byl bych rád, kdybyste ani odběr nedávali, protože já chci mít odběratelem ty, co doopravdy budou koukat na ty videa, co to zajímá. Ale to by bylo asi dost řečí. Já se s vámi loučím, loučí se s vámi tento let's play. A snad zase u dalšího se někdy uvidíme a uslyšíme. Takže mějte se krásně a dožívejte den. Čau.